No, takže zdáne, my vás tady vítáme starého nového fanlogu. Já vás zdravím taky. Jsem byl přijat za Adamem konečně. Jak dlouho to slibuješ? To už je nějaký přes pátek. Přes rok to slibuju. Ale hele, já bych to svedl na tu pětku, že nebylo prostě kam se schovat. Tady, já bych tady seděl na rámu, měli bychom otevřený okno bez toho. A šlo by celkem jako hovno slyšet. A bylo by tady hrozný hluk, no. No tak nám tady, Adame, představ tvoji krásnou kosmickou loď, tady máš. Kosmickou loď? Já nevím, je to první Maus vlastně šestka, ropa Maus, překlepávač cukrový řepy v České republice. Ještě jedna mašina jede na Slovensku, tu před pár dněma tam spouštěli. Tahle už mám skoro 100 motohodin namotáno. A nevím, je to udělané úplně jako novinka oproti pětce. Na pětce mám odjetou jednu sezónu, jako celý kampaně, nějakých, řekněme, skoro 300 000 tun jsem s tím naložil řepy. Na nic jináčího se to teoreticky použít aktuálně nedá. Je to takový, že prostě ta mašina jede, prostě řekněme, tady třeba jedeme cukrovár a jedeme od září prostě do ledna. Jiný cukrovary jedou díl, někteří jedou kráž, to prostě záleží fakt jako cukrovar od cukrovaru. A prostě ta mašina jede jenom tady ty určitý měsíce a pak prostě u nás stojí na firmě na place a nic nedělá, že? Tak pak se po většinu roku pak děláte na údržbu. Jo. Jako většinou třeba na každý té mašině, když to vezmu třeba letošní rok, krásný kamen tam jede, nádhera. Letošní rok třeba každou mašinu, když to tak vezmu, že tak jsme třeba chystali 3 týdny až měsíc, jsme ji prostě jako chystali jenom než prostě byla uvedená do provozu. Tady tahle se samozřejmě nechystala, že jo, protože ta přijela přímo z Německa na podvalu nad Hlubiným a rovnou vlastně a rovnou vlastně se jenom složila a přijeli to vlastně Němci jenom spustit a rovnou už jsem šel s ním nakládat, no. A jaký jsou tvoje první dojmy z té nový mašiny? Hele, oproti té předchozí generaci hodně zapracovali na komfortu jako řidiče, protože konečně jim došlo, že ten řidič tady prostě sedí řekněme 12 a více hodin, protože prostě my třeba aktuálně tady jedeme prostě jednosměnný provoz, kdy jedeme vlastně jako prodloužený směny v úvozovkách, takže já třeba začínám ráno o 6 nakládat a kladu třeba do 6 večer, ale někdy je to díl, někdy je to kratší doba, jo. Třeba na těch záběrech vlastně na ty minulý ukládce, jak jsme byli, tak tam vlastně bych třeba ještě normálně dělal tu překlepávku. To, co dělala ta druhá ropa před náma, tak bych si dělal třeba ještě v noci sám. Ale máme tady možnost vlastně druhý ropy, že tam sedne druhý kolega a normálně klade. Klade nebo překlepává. Ale je to takový, ten komfort řidiče fakt na tom zapracovali. Takový jako pro lidi, kteří v té mašině nikdy tady neproseděli takový mraky hodin, tak jim to nepřijde, ale blbá taková jako prostorná kabina, že tady prostě se dokáže člověk si stoupnout, protáhnout se, roletky proti slunku, co tady jsou, větší terminály, lednička, šuplíky, kam si dát prostě věci. U té pětky tam prostě pomalu nemohli jít ani s obyčejným batohem, protože tam měl prostě obyčejný batoh sebou a měl to tady pod nohama a vlastně celý den na něm měl nohy, protože se s tím otočil, jak jsme to škrtal, že? No právě, to je další věc, jo, třeba u pětky, co byla největší blbost, tak on byl vlastně takovýhle terminál na kamery, ale když se otočil a byl moc přisunutý dopředu, aby za sebou směl zase trochu místa, tak tady protrhával ten tapecírum. Takže my na všech mašinách tady máme takhle protrhaný tapecírum. Jo, takže tady na tomhle konečně tak trochu zapracovali. Další věc, co vlastně udělali u té pětky nový, tak teda u šestky, pardon, u té šestky vlastně dali nový motory, kdy teda bohužel už to má DPFko. Už i pětky měly močovinu, ale neměly DPFko, jako vypalování vlastně jako filtr pevných částic. Jo, což jako nevím, co si o tom myslet, sami servisáci jsou z toho takový, jako že sami ještě nevíjou. Ale uvidíme, jak to bude celý fungovat, no, jako já teďka zrovna třeba co 2 dny vypaluju DPFkový filtr, no. Což jako mě třeba přijde moc. Kolik máš aut? Hele, teďka budeš 77. auto plus 8 z té minulý ukládky, ještě co nakládal Richie. Kolik? Takže by to mělo být 88, myslím, cca, skoro 90, ale Petr chce dneska hodně, on chce 110, 120. No, nečum, vole, máš brzo, vole, 2:30 nepůjdeš dom, vole, potřebuješ hodiny. Takže jako utíš... To chápu, vole, sousedka se staví, vole, já vím, no. U té šestky jako fakt zapracovali na tom komfortu. Přidali sem 2 takové věci, které mě totálně pijou krev a nevím, co s nima dělat. Přidali čidlo do sedačky, kde vlastně já se zvednu ze sedačky a okamžitě se mi vlastně do 5 sekund zastaví nakládka. Což prostě člověk si chce třeba popotáhnout, když to řeknu, byl by jenom kalhoty, že mi třeba trochu sjedou a okamžitě se to prostě stopne. Je to jako samozřejmě z bezpečnostních důvodů, no ale... Nevím, no,
Myslím si, že u toho bez problému mohlo být bez toho. A další věc, to zase pokopijou třeba strojníci, které s tou mašinou prostě někdy jeli po silnici. Má to vlastně pod podvozkem, to má ty 4 přídavné kolečka. Vypadá to, jak když přistává letadlo, vyklopí ty kolečka. To se při určitý rychlosti se spustí dolů, že? Ne, já si je spouštím manuálně. Tady normálně mám tlačítko, které má spouštím právě dolů. A tady právě u pětky bylo to, že si se mohl spustit dolů a dát nahoru kdykoliv chtěl. Úplně naprosto kdykoliv. Ale bylo daný, že vlastně jsme je dávali dolů jenom když jsme jeli po dlouhých rovinkách. No, zapoutej se, blbečku. S klukama je tady občas sranda. Ale ty kolečka tady u pětky fungovaly tak, že my jsme byli vlastně se strojníkama, ten, co mě vlastně zaučoval, tak mi říkal, že prostě, hele, prostě, když budeš vědět, že pojedeš po dlouhý rovince, dej je dolů, je to vlastně pomůže to vlastně ty mašině jako odlehčení, že to odlehčí nápravy. Funguje to vlastně na ten princip. Oni sjedou na hydraulických písnicech, to se jede dolů a vlastně odlehčí to tu mašinu, že vlastně se to rozdělí, vlastně 30 tun ta mašina váží a rozdělí se to vlastně na 8 náprav. Celkově. Samozřejmě na ty dvě prostřední, vlastně ty malý, nejde takový tlak, jak na ty dvě velký hlavní, ale aspoň trošku to odlehčí. Ale právě tady udělali věc, že ta mašina, když nedáš ty kolečka dolů, tak jdeš jenom 18 km v hodině. Proto když jste tady jel za mnou, tak kolikrát v některých těch zatáčkách, i když jsem jel 30, tak to z ničeho nic pomalilo, prostě skoro na 20. To jsem nedělal já, ale mašina sama. Já jsem vlastně viděl, když jste vlastně, že to mělo tendenci se... Ano. Ale že to, ty kolečka tomu Ano, jo. Je to tak, vlastně jak ta nádrž tady je strašně závaží posunutý dozadu. Tím, že já mám vlastně nádrž mám vlastně tamhle, to krásně vidíte teďka. A když ta nádrž je vlastně složená, tak je vlastně za mnou. Ale tady není skoro žádná váha vepředu. Hotovo. Tady není žádná váha vepředu, tady je... Víš, to je prostě jak ústav, vole, tady. Tady je prostě problém v tom, že motor je uprostředka, naftan z nádrží na 1100 litrů je vzadu a vepředu mám čistě jenom ten stůl s těma válcema a kabinu. A to prostě z 90% váhy je prostě na zadku a proto ta mašina má tendenci tak jako hopsat. Jo, a to když má třeba prázdnou nádrž, tak to je ještě horší, to jenom je to skáčeš jak, to tady jenom jako skáčeš, tak jako neskutečně nepříjemný. Ale ty kolečka, nevím, no jako samozřejmě musí ho tady bejt, já to chápu, ale mohli to nechat bejt tak, jak to bylo prostě u té pětky, že jsi si je dal tam, kde uznáš jako za vhodný. Jo, ale prostě já plácnu tady, jedu po poli a já se po tom poli mám plazit 18 km v hodině. Když po něm je to rovný pole, takhle rovný, jak je tady po vyhorávce, kde můžu letět 40 a ty mašině to nic neudělá. Ale mě to, ano, přesně tak. A třeba na tom minulém poli jsem je musel dát dolů, abych mohl je více jak 18. Ale když jdeš 18, to se plazíš. Takže prostě my je musíme dávat bohužel dolů i na tom poli, kde prostě o ně mám i celkem jako strach, kdy je třeba o něco urvu. A hlavně třeba bavil jsem se se strojníkem z Prosenic a tomu se třeba stalo, že to kolo normálně buchlo, že se píchlo. No ale co chceš dělat? Tak ty se budeš k další hromadě, normálně bys takhle vlastně zvedl ty kolečka nahoru, měl bys je nahoře a jel bys dál. On by ti tady sice houkala chyba, že nemáš dole, ale bys to přežil. A pak bys vyřešil to píchnutý kolo, ale já když u téhle mašiny píchnu kolo, a budu norma a pojedu s tím dál, no tak jak to kolo bude vypadat? Protože ho musím mít dole. Když ho zvednu nahoru, pojedu 18 km v hodině, než tam dojedu, tak budou Vánoce. Uvizuješ úplně. Ano, přesně tak. A jo? Ještě budeš ničit ráfek. Právě, jo. Takže to je jedna z takových věcí, co mě celkem jako naštvala, když to tak řeknu blbě. Zrovna ty kolečka a sedačka mě fakt jako naštvaly. Co jako hodně vylepšili, to zase pochopijou třeba strojníci, co na té mašině někdy seděli. Na těch tykadlech tady máš vlastně potkávací světla. To jsem a na pětkách byly normálně klasicky žárovkový a to nesvítilo. V noci neviděl jsi vůbec nic. V noci bohužel jsme prostě museli jezdit na práceky. Vlastně tady máš vlastně 6 pracovních světel, takže u pětky jsme měli vždycky dvě ty krajní, otočený úplně dolů, aby nesvítili lidem do aut, ale svítili nám na silnici. A jezdili jsme normálně na pracovní světla. Bohužel, ale jinak prostě s tou mašinou nešlo vidět na metr před sebe. Tady už konečně dali letkový světla a musím říct, že vidím v noci krásně. Fakt jako bomba. To se jim taky jako jedna z věcí povedlo. Každý nebo. Já jsem si to myslel, jako, že to jako, že říkal jsem, že to je hrozně složitý ovládání. Ty říkal, že to je ve finále jako jednoduchý. Tohle. Hele, ono takhle, když to vezmu jako záběrem, jak je to strašně jako složitý, jako hromadu tlačítek, ale reálně potom jediný, co potřebuju, když už potom se teda rozložím, což myslím si, že možná na nějakým záběru tam půjde vidět, tak když se rozložím, což dělám vlastně tady tím automatem, vlastně jedno tlačítko, buď to překlopím kolíbku doprava doleva, tak vlastně
reálně potřebuju tyhle dvě tlačítka, to ovládá vlastně tamhle to křídílko, jsem si schopný vlastně přiklonit na pravý na levý straně a jsem si vlastně schopný přijít, když je ta hromada široká, tak je vlastně otevřu a beru ještě větší záběr. Jo, jo, jo. Nebo když tam třeba jedna dvě řepa zbývá, tak jsem schopný si vlastně tu řepu takhle jako připlácnout k sobě. Že to může dát třeba jako do šípu jakože. Ano, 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 přesně tak. Jo, a pak už vlastně reálně nepotřebuju nic z těchto těch tlačítek, když mám všechno nastavený. Tady akorát vlastně měním vlastně rychlosti, když přijdu na pole, ale to už vlastně mám všechno hotový. A pak už jediný, co mě vlastně zajímá, je tenhle celý joystick. Žlutý tlačítko tím pouštím na kládku. Vypouštím, vypínám, což vlastně bude vidět, ale já už budu muset přidat, protože už mě to nebaví se to takhle plazit a plivat to tam po pěti řepách. Si s váma povídám a stojí to za hovno. A pak potom mám tady vlastně na joysticku dvě šedý tlačítka. Tohle to krajní vlastně to určuje úhel naklonění toho stolu. To tady zároveň ukazuje vlastně hodnoty a ty to tady asi vidíš. Na tom GoPro by to mohlo jít vidět taky. A já musím posunout. Ještě nám přiblížím, než jim záběr přiblížím. A tady jsou vlastně dvoje hodnoty, ty se mají udržovat okolo stovky. A to vlastně ladíš tímhle s tím joystickem, jo, dívej, když pojedu, budu přiklikávat, tak ono se to zvedá, a teď to zase budu snižovat. Jo, a pak tady tímhle s tím joystickem, když se podíváte, tak jsem schopný to křídlo celý zvednout do vzduchu a snížit zase opačně kvůli tomu, když třeba je tam nerovnost nebo něco, nebo prostě snažit se prostě ten stůl co nejvíc furt tlačit jako do země, ale zároveň aby furt po té zemi prostě lehce klouzal po splaze. Tady vlastně vlastně jak končí o válce, tak tam jsou lehký takový splazy, takový ližiny, po kterých to vlastně klouže po té zemi. To je vlastně to, co to za náma dělá ten pruh. Jo. To jsou vlastně od těch splazů. Potom to vlastně jede. Potom celý ten stůl vlastně krouží a vlastně potom hlavní splas máš vlastně ještě tady na prostředku, to je tady vlastně pod tou špicou. A potom další funkce, to jsou tady různě, vlastně jsem schopný si pozastavovat různě ty sekce, to vám když tak ukážu u dalšího návěsu. Protože tady... Vlastně jak máš ty pásy, jak vlastně u každého si můžeš jednotlivě třeba dávat rychlost. Jo, hotovo. Rychlosti pásu jsem schopný si nastavit tady vlastně jaký ten jako... Nevím, jak bych to řekl, nakreslená ta rozložená ropa. Jasný. Tak tenhle si kliknu a tohle je třeba tamhle ten pás. A já jsem schopný si ho třeba zpomalit na 6 rychlost nebo na 10. Takhle si to jakkoliv nastavím si vlastně celou tu mašinu si vlastně nastavím individuálně jako podle sebe, s tím, že vlastně žlutým spouštím, ale pak jsem třeba schopný bez problému, když zmášnu 9, tak se celý zbytek mašiny zastaví, ale pás furt jede. Aha. Jo, zmášnu 9 a 9 mi vlastně zastavila zadní válce. Zmášnu 10. A zadek v válce pojedou normálně, ale pás pode mnou stojí. Jo, anebo třeba opačně zase třeba plásnu, chytnu železo do předních válců, to se často stává, že třeba ty vyorávače prostě vyorají třeba starou podkovu nebo jasně, něco a mě se to zasekne mezi válce. Tak první varianta je, že jsem schopný vlastně vypnout jenom takhle přední stůl, s tím, že vlastně pás pod kabinou pod náma furt jede, ale předek se mi zastaví a jsem schopný ho ještě vyreverzovat. Dát vlastně jediný vlastně jako válce jdou reverzovat, pásy nejdou. Pásy jsou prostě, ty se točí furt jedním směrem, ty nevyreverzuješ. Ale ty válce jsi schopný vlastně vyreverzovat, takže to je si myslím jako dobrá věc, že kolikrát na to železo opravdu stačí to, že to dáš revers a kolikrát to se to povede jako vyplivnout, ale občas bohužel přijde to, že prostě povolíš 2.19 klíče, vezmeš u vás, válec zavážeš normálně za to hrablo, co tady mám a normálně si s toho udělám prostě jeřáb, zvednu si válec nahoru, železo vyrvu ven, vypáčím ho ven, složím to zpátky a když už to mám potom natrénovaný, jsem to dělal poprvé, jak jsem to dělal hodinu, když už jsem to měl pak natrénovaný za 15 minut, nemám co dělat a jedu dál. No a jaký byly začátky na tom první rok jako? Já bych řekl. Vlastně pro někoho, kdo s tím jde nedělat, tak to mohlo být vlastně jako kor nakládání, aby to bylo. Ano, je strašně. Není problém jako. Skorigovat si ten stůl, ten se prostě nastaví a pak už se prostě hlídá jenom té vejška těch křídel, aby to zbytečně nehrnulo nebo to. A to se člověk časem prostě naučí, jo. Ale nejhorší je prostě se naučit klást ty kamiony, protože ty kamionáci to potřebují dát na prostředek a zároveň potřebují prostě udělat taky, aby tam nějakou tuto náš vezli, jo. Takže první měsíc mi všichni říkali, že to kladu moc nalevo. Jasný. Další měsíc mi říkali, že to kladu moc napravo. A další měsíc už se mi to povedlo konečně klast jako na prostředek. Jo, ono takhle odsud to vypadá strašně jako jednoduše. Ale ono, když máš potom vlastně děláš vlastně tři funkce zároveň. Ty zároveň vlastně hejbeš i s válcema, vlastně celým pohybem vlastně joystickem dopředu a zároveň ještě hejbeš vlastně do stran, kdy se naklání vlastně jenom čistě pás. A to je fakt jako jo, hodně dlouho mi to trvalo, než jsem si na to zvykl. Hlavně člověk potřebuje dostat taky do ruky tu citlivost toho joysticku. Je strašný problém, když třeba skáču z mašiny do mašiny. Každý má to. A přesně tak. Já jsem třeba včera půl dne nakládal s tou starou 5, jak tam byla vlastně i na záběrech, jak tam byl. A ta má prostě joystick úplně jinak citlivý. Tam je citlivý tak, že oni ho takhle brnkneš a to rameno jede úplně někam do prdele. Jako fakt až extrémně moc citlivý. Někdo řekne, že to
Je to pro silnice. Ano, přesně tak. On stačí, když to bude mít trochu víc naležený na levou stranu, a pak stačí, aby najel trochu víc na krajnici a prostě to převrátíš. To prostě on to potřebuje mít co nejvíc na prostředku. Samozřejmě občas se to nepovede a ti kluci to víjou, že to není jen tak. Jo, já každému, kdo měl vždycky problém, jsem řekl, přijďte, sedněte si k tomu, já vám to ukážu a můžete si to zkusit naložit. Ono takhle, když plásnu zrovna Ada tady, jako ten je úplně naprosto v pohodě, jo, ale takhle, když oni tady jenom sedí a čekají až zatroubí, tak oni to mají bez práce, ale já jsem tady ten, co je bohužel, prostě musí klást a sedět tady celý den. Takže je to na dvě zespoň. Naštěstí to není jako na Slovensku. Na Slovensku strojník já nezodpovídám za tuny, co oni vezou. Za ty je zodpovědný si sám řidič. Ale na Slovensku za to zodpovídá strojník. Na Slovensku. To jako za to, jak to naložil. Ano. No, ale ne naložil, ale spíš ohledně tonáže. Teďka plácnu tady na tom návěsu poveze třeba 30, možná 31 tun, záleží. Hotovo. Ale na Slovensku mají povolenou prostě maximálně celkovou váhu, a když by ho zastavili policajti a on byl převalený jako přeložený, tak to jde za mnou jako za strojníkem, protože já jsem ho tolik naložil. V Česku, když by ho zastavili a zvážili, tak to jde za tím řidičem a za tou firmu. Ale takhle to jde vlastně za mnou za strojníkem. Takže jako buďme rádi za tu českou variantu, kdy to je vlastně jako, že to za mnou nejde. Proto taky kolikrát vlastně Slováci a všichni jezdí fakt poctivě nalození, protože ty strojníci s tím nechcou mít nic společného, aby to neodstrali potom oni, že jo? No jasně, protože tak nám stačí úplně, dá se říct, banalita. Přesně tak, prostě právě, musí. Právě, a je jako průser na světě. Já si jenom napíšu SPZ-ky. Ono jako dneska v dnešním provozu je to prostě... Je to... A dělají to čím dál tím horší, prostě jako bohužel my tu řepu prostě nějak na ten cukrovat dostat potřebujeme. A občas je to prostě problém, když je to na větší vzdálenosti, málo aut, někomu se pokazí auto a prostě je problém. My letos třeba, teda letos, dneska máme třeba celkem dobrý výkon, bych řekl, máme skoro 3 hodiny a já už mám naloženou nějakých 83 kamionů, což je jako luxusní výkon. To jako běžně mívám tyhle čísla v okolo 80 až tak okolo 6 večer. Jo, jakože dneska to fakt jako jede, protože jezdíme i v celku, bych řekl, na blízko cukrovaru, takže oni se kluci stíhávají točit, že naopak tamhle prostě stojí fronta aut na nakládku prostě. A to ještě vlastně dopoledne třeba byli občas prostě, že? Ano, přesně, úplně normálně jsme šli ven, kecali jsme venku, že jo? Právě, jo. Kolikrát prostě ráno do toho o 6 sednu a sedím tady až prostě do noci. Ono je problém i na hajzle si celkem jako zají, prostě se zají vychcát nebo něco. Jak je to s údržbou takovýhle mašiny? Hele, ta mašina se nachystá před sezónou. Kompletně se nachystá, že se vymění vlastně všechny kladky. Kladka tady leží, nevím, jestli jde vidět. To je, jestli to ukážeš. Tohle to je vlastně kladka. Tady těch kladek je tady v té mašině, myslím. Tady těch kladek je tady myslím 56 v té mašině celkem. A vlastně po těch kladkách jedou všechny ty pásy, co tady jsou. Pak se mění tažný kola a dělají se prostě základní údržba. Vyměňují se kompletně oleje v převodovkách, motorový olej, vymění se hydraulika. Prostě taková ta zásadní údržba plus takový ty chyby, co nahlásí prostě strojníci, že hele, tam se mi něco rozbilo, to opravíme. Jo, vyměňují se nějaký ty vodící prostě ty gumy, co tady jsou taky ty plasty. Tak když jsou třeba už hodně ošoupaný, že už by mohla propadávat řepa, tak se vymění. A ty mašiny se prostě nachystají před kampaní. Pak už jediný, co ty během kampaně děláš, tak vlastně hlídáš motohodiny, že jakmile se blížíš prostě k 500 namotáno, tak zavoláš prostě servisáky a oni ti přijedou udělat výměnu oleje vlastně v motoru. Což musím říct, že zrovna Dagros v tomhle tom jsou přeborníci, oni ti to udělají na poli. Přijedou normálně, přijedou s dodávkou, třeba řeknu příklad, loni na té mašině jsme měli výměnu motorového oleje za hodinu hotovou. Ve dvou lidech přijel borec normálně takhle, zůstali stát kamiony, já jsem zastavil mašinu, chlapi si natočili mezi tím pauzu s kamionama, my jsme to vypustili normálně do kanistru, odnosili do sudu, napustili novej, vyměnili filtry, šup, odvzdušnili jsme to kompletně a jeli jsme dál. Jo, že jako tisícová výměna už je trošku horší, tam už se dělají vlastně i diferenciály a tady tyhle věci, takže to už je trochu na díl. Ale většinou ty mašiny, já jsem sice teda loňský rok tady natočil 1300 motohodin vlastně za kampaň. Jo, řekněme od září do ledna, od 13. září do 25. ledna jsem natočil nějakých 1300 motohodin a to během toho jsme vlastně ještě skoro, řekněme 3 týdny vozili řepu z Polska, kde si to Poláci vlastně z Ketře, tam vlastně určitě byl, ne, si myslím. Tak vlastně tam si to Poláci nakládají sami, mají tam taky tady tuhle zrovna 6, letos už jsme ho nakládali. Ale to Ketř, to je vlastně masakr podnik.
Jo, my od nich beráváme okolo 80 tisíc tun, tak si to je neskutečný množství. A oni tam mají hrozně velký, tam mají pole. Jako ano, právě. Jako kluci říkali, já jsem tam nikdy nebyl reálně s kamionem se ani jako podívat, ale kluci říkali, že to je prostě hromada. A oni třeba prostě 8 dní vozí z jedné hromady. Třeba to jsem nikdy nezažil. Nejdýl jsem byl na hromadě třeba 2 dny, hotovo. A přitom je to prostě hned za hranicema. Já vím, no. Právě, je to takový zvláštní, no. To hned se sešli, ale viď? Buďme rádi, lepší než bych stál. Jo, no, jsme čekali, až chlapci najedou. Až trošku přijedou, no. Ale teď spohnu s tím, teď si s tím pohnu. Tak ona ta hromada byla taková hodně roztřepaná jako z vleček jednu chvíli, takže já jsem v tom letěl skoro 60% pojezdu, což je jako celkem hodně. Potom vlastně ta mašina vlastně naštěstí nemusím vůbec plyn držet sám, ta mašina se vlastně rozjede sama, to mi ukazuje tady. To jsem schopnej normálně vypnout, zapnout nebo začít tlačítkem couvat bez problému a tady tímhle tím kolečkem vlastně jenom nastavuju vlastně procenta, jak rychle ta mašina má jet. A to koriguju vlastně podle zatížení tady válců. To mi ukazuje vlastně zatížení válců a podle toho to vlastně jako koriguju. Nesmí to vlastně přikročit vlastně tady k téhle linii, což je na nějakých 85%, to mám nastavený. Když to překročí tu linii, tak ty válce automaticky začnou sami reverzovat. Oni zkusí ho třikrát vyreverzovat a pokud se jim to nepovede, tak tu mašinu zastaví. Protože to berou tak, že třeba tam může být seklý železo, který nevidíš, necítíš ho, a tak oni to zkusí ho třikrát vyplivnout, nic, vypnou to a ohlásí ti, že je problém na tom a tom válci třeba. Chytrá mašina, no prostě. No, někdy až moc zbytečně chytrá. Jako občas by to chtělo, aby ten strojník tady taky mohl něco udělat s ním. Ale tady spotřeba se pohybuje kolem 25-20. Hele, třeba teďka zrovna nakládáme 30 litrů za hodinu. Máme spotřebu, ale to je kvůli tomu, že jedu třeba jedu vysokým pojezdem, protože ta hromada je tady fakt malá. Jo, a kdybych jel prostě pomalej, jo, dívej, když to stáhnu třeba na 17, tak hned ta spotřeba prostě jede dolů. Jo. Už jsme na 27, jako fakt hodně záleží prostě v jakých podmínkách jdeš, jestli máš třeba zaplý diferenciály. Je to prostě individuální. Ano, je to hromada od hromady. Ale když řeknu třeba příklad, tak za loňskou kampaň jsem vytankoval přes nějakých 25 000 litrů nafty. Jo, to si třeba pamatuju, že mám nějakou, myslím, někde poslední fotku vlastně z počítače. Ten počítač tady vlastně krásně ukazuje a najdu na prázdno návěs a ukážu to. Já když najdu vlastně tady do menu, tak dám provozní údaje a statistika stroje. Třeba už 77 hodin mám a už jsem spotřeboval jenom za letošek 1600 litrů. Za 77 hodin nakládky nebo provozu té mašiny už jsem spotřeboval 1600 litrů. A plácnu, kdyby tě to zajímalo, tak už jsem ujel 3,38 km hromady. Normálně hromada, která už byla dlouhá 3,38 km. A když to vezmu, tak loni jsem měl, za celou kampaň jsem měl ujeto nějakých skoro 90 nebo dokonce 100 tisíc, teda 100 tisíc, 100 kilometrů hromady. Kaž si to představit, to je jako, to je prostě odsud do Olomouce. Od nás do Brna, ale no, ano. To je prostě nehorázný. A když si potom představíš to množství, tak to je třeba 5 fotbalových hřišť prostě zasypaný řepou. Prostě zasypaný Brno, jako. No, tak teď jsme v hajzlu, dostaneme bídu. To prostě Brno by zmizelo z mapy. Ještě by se vzal hlavničku v Brno, vole. Kochánu by se ztratil v tom, vole. Ach jo, ty vole, dobře. No a jestli vezmeš teda, když tam máš těch 16-18 litrů, co spotřeboval jsi už za teď, to nikdo prostě spotřebuje po mně za rok, ještě byl na zadní, chápeš? Ale když to vezmu, tak já třeba můj osobák, já mám teda benzíňáka, ale ty jezežeru na 800 km prostě řekněme 40 litrů, jo. A to myslím, že tady jsem, vole, za 77 hodin z provozu té mašiny už jsem spotřeboval 16 litrů. No ale furt se dá říct, jakože to není, že nic, jakože... Není to nic rozumný. Na hele, jako já třeba horší je to na přejezdech. Na přejezdech to žere strašnou mraky nafty. Tak je to hrozně těžký. Protože má to 30 tun a když ti řeknu příklad, že jsem najel nějakých 200 km už po silnici a ono už mi to spotřebovalo 220 litrů jenom po silnici, tak ono to vychází skoro litr na kilometr. No jasné. Takže tak si vem, že je to 100 litrů na 100 km, což je jako... To je tank? No, pomalu jo. Jo, takže proto se snaží i jako celkem dispečink a tady tohle jako snaží se, aby byly co nejmenší přejezdy mezi těma dodavatele, protože loni se třeba stávalo, že jsem třeba naložil hromadu a jel jsem 80 km někam do prdele. To jsou pak hrozně jako náklady. Náklady a hlavně i strašná ztráta času toho strojníka, protože když ta mašina nenakládá každou hodinu, tak já si troufám říct, že jsem schopnej, bohužel nemám tady váhy v té mašině,
aby mi to tady ukázalo. On tady ještě špatný software, on mi tady dokonce ukazuje, že bych měl mít jako váhy, ale reálně nemám fyzicky na tom rameni. Ale byl by mi asi schopný ukázat, kolik jsem schopný udělat tun za hodinu. Ale troufám si říct, že je to nějakých 12-13 aut do hodiny, což pokud by to o každý auto mělo třeba 30 tun naloženo, tak to vychází skoro na nějakých 300-360 tun za hodinu, že jsem schopný s tím naložit. No a ono, když někde strávíš na cestě, řekněme 2-3 hodiny, tak prostě to máš ztrátu prostě řekněme skoro 1000 tun. A to ti pak prostě na konci dne někdy chybí. No a pak si to spočíš, že bys to měl třeba, kdybys takhle 4x do týdne přejížděl, že jo, tak to máš prostě... Hotovo. Máš nehorázných těch, nehorázných tun. Budu to komentovat. Krásných 30 tun. 29 si troufám říct, že tam bude. Ty potom připomenu, jo? Se dobrý, nemusím se ještě otáčet. To vychází. Takže říkáš, že tyhle terminály jsou jeho proti tým? Je to novější, v té staré mašině škoda, že jsme neudělali ty záběry, že stíl ujet, no. Ale já to zkusím dělat, to pak zkusím pohledat a zkusím ti něco pošlat. Tam byl prostě, řekněme, poloviční terminál, nebo možná stejně veliký, ale hlavně kamerový systém byl strašně na hovno. Tak jak tady krásně vidím v té kameře, bych byl schopný spočítat i úlomek té řepy, co se stalo s ňou, tak tam prostě jsi neviděl nic. Tam jsi viděl, že asi... Otevřelo se ti čelo. Cože? Ale jenže naštěstí v tomhle tomu musím říct, že tady je fakt super kolektiv. Mm-hmm. Že když tady ty auta budou stát, tak ti jdou pomoct. To je dobrý, no. Jo, tak jak prostě hnedka ti kluci šli prostě hnedka, viděli prostě vysypaná řepa a jdou hnedka všichni pomoct. Protože víjou, že pro mě je to zdržení, ale i pro ně. Že když budou sedět v autě a budou to mít na háku, tak nic neuspěchají. Budu tady sedět jako kokotí a nepůjdu dom. Třeba loni se mi stalo, že mi vlastně ropa zamrzla úplně. Bylo venku minus 18. Byli jsme takhle úplně stejně dvě ropy na poli. Jedna překlepávala a jeden jsem byl já. A já jsem naštěstí nezamrzl úplně, ale kolegovi tomu zamrzla i nafta. Normálně v té nádrži, to byl normálně jak vosk. A já jsem naštěstí teda zamrzl tak jenom, že se mi zamrzly vlastně přední válce a kompletně všechny kladky. Takže já jsem chodil normálně s Spicerem a s hořákem. Normálně jsem rozehříval všechno to blato po těch kladkách a Spicerem to odsekával ven, než jsem to roztočil. A taky, hele, vedle mě stálo 15 kamionů, myslíš si, že ti jde někdo v těch minus 18 ven pomoc? Ne, všichni sedí v těch kamionech a čumijou na tebe, jak chodíš, vole, v těch osmi vrstvách, vole, klepeš kosu jako svině. Jak se dřeš, vole, a oni stojí a čumijou na tebe. Jo, takže jako zase jako musím říct, že pár těch půjde pomoct, ale většinou ti pomoct nepůjdou. Jo, tihle si třeba chcou být brzo dom. Víš co, jak dlouho bysme to tady házeli, kdybys to tady házal ve dvou lidech. Jo. Jo, v tomhle někdy je to lepší mít na ty asfalce. Vezmeš lopatu a házeš to po větší množství. Jo, ale plácnu, než bych sem zavolal teleskop, než by sem přijel, než by to odhrnul, tak už to je ručně odházený a vidíš, že je to po nás i uklizený jak čas. No, jasně. O tom terminálu, já teda vůbec nevím, co jsem teda ani řekl o těch terminálech, ale... je to prostě úplně v jiný hlavně kvalitě, jsou tady dny úplně jiný kamery, jsou tady full HDčka normálně. Počítej, bych spočítal. Chceš to počítat? Počítej, 1, 2, 3, už jsem... 100, 200. Tolik času vlastně nemáme. No právě, je super... Něco je přetížený. Hodně přetížený. A je to divný. Ale už to nezní tak hrozně. Ale je tady vlastně kamerový systém, kdy je tady myslím 6 kamer. Jednu mám vlastně tady tohle, když zvětším, tak to je ta výložníková, která vlastně tamhle krásně vidím, jak kladu auto. Tam to se třeba hodí na těch stromech, nevím, třeba možná budeš mít nějaký záběr, jak jsem kladl okolo stromu. Když máš problém, když máš přes přesně tak, stromy. Ono kolikrát přes ten strom prostě já nevidím vůbec, kam padá ta řepa. A čistě vidím vlastně jenom v té kameře. Pak tady mám vlastně druhou kameru, to je vlastně tady reálně pod tou špicou, pod tím, jak by řekl Carlos z Biohofu, vole, mrdátkem.
Tak to je vlastně to, že kdybych náhodou tady objevil, jako že bych tam viděl očima prostě řepu, tak ten stůl musím natlačit víc do země, protože prostě tam zůstává, vynechávám přesně tak řepu, že kolikrát se stane, že ten vyorávač udělá kolej, ta řepa napadá do té koleje a já to musím vybírat i z té koleje a tady to krásně vidím vlastně. A pak vlastně jsem schopný ještě si hodit takhle terminál, vlastně mám zpáteční kameru za sebe, pak vlastně ono to teďka to nepůjde ideálně vidět, ale jsem schopný, že vidím ještě na nádrži vlevo a vpravo. Na boky. Kdy to je vlastně tamhle ty tykadlo, když se podíváš na nádrž, stíhám všechno. Neboj se, vole. Já jenom dokladu ten kamion. Hotovo. A tamhle ty kadle, když se podíváš, jak jsou na nádrži, tak vlastně tam na tom jsou kamery vlastně a ty snímají vlastně to za tou nádrží. No jak tady máš to bezpečnostní, jak vlastně, jak ti musí vlastně do těch 30 sekund najet? To funguje tak, že při prvním spuštěním té mašiny musím vlastně se otočit dopředu. Teď reálně nemusím, protože tady mám ještě třeba 10 vteřin. Nemusel bych se otočit dopředu, ale reálně se musím otočit dopředu v takovým způsobu, aby tady mi svítila vlastně zelená sedačka tady dole. A tím pádem je to jako, že jsem se bezpečně podíval. Si reálně se dopředu nepodíváš, ale jenom se otočíš fyzicky prostě. Prostě mají tomu, aby ti v tom vkládacím třeba nebyl. Právě přesně tak. Kolikrát se stane, že třeba je v těch hromadách hodně bordelů a hodně to dělávají soukromníci. A oni, když jde do cukrovaru hodně bordelů, tak mají ztráty na penězích, jako strhávají za nečistoty. Takže oni se snaží ti to vybírat. No a ono kolikrát oni dostanou nápad ti tam klidně vlíz do toho stolu. Jako fakt jak dementi. Takže to je z toho důvodu té bezpečnosti. Ale mají to ropa udělaný tak, že vlastně, když to do 30 sekund ti stihne to auto najet od vypnutí nakládky, tak se nemusíš otáčet, ale jenom třeba koukneš hlavou, jestli tam fakt třeba někoho nemáš, něco, psa, něco. Už jsem taky málem zežral jednou psa. Jeden kamionák, který sebou vozil normálně psa, kde dodělával jsem hromadu, doškrabával jsem a pes miloval myši. No a z té hromady vždycky vyběhne hromadu myší. No a ten blbej pes, vole, lovil ty myši, no a řidiče nenapadlo nic chytřejšího, než vzít řepu a hodit mu ho do pásu, vole. No a ten blbec, vole, běžel mi přes válce. Já kdybych to nevypl, tak jsem ho zežral, vole. No mě by projel přes ty válce, vole. Jako pane, se směju, ale to prostě. Jako je to strašný, vole. Je to strašný, jako. Teď tam představ, že ten pes jde po tom pásu. A teď si představ jako takový třeba jako křečci. To je plný křečku ty hromady. To, myslím, já bych to nikdy neřekl, ale to je plný křečku a myší. A to máš vidět, no, toho křečka, to, ten projede mezi těma válcema. Tady se projde většinou tak ještě 2 metry a pak zde. Protože ho prostě prošrotuješ. Že jo, to projde takovouhle mezírkou. V tom je plno, že jo, prostě v tom ukryt a... Ano, přesně tak. A potravu hlavně, že jo. A tady je vlastně ještě poslední kamera, kdy vlastně to máme výhled vlastně na ty, vlastně ze zadu. Tady vlastně je kabina, že jo. Na tom vršku, tady je nádrž a tady tu má vlastně jede ten proud té řepy. Ale já primárně používám prostě tady ten svůj layout. Jo, to udělali jako novinku, to se mi třeba líbí, že ty si můžeš udělat vlastně úplně totálně individuálně, jak ty kamery chceš poskládat. Že plácem tady klikneš a vybereš si, jakou kameru, jak to chceš mít naskládaný. Jo, to udělali třeba jako novinku. V pětce to bylo prostě napevno daný, že buď to mohl si naklikat různé kombinace, prostě tak a tak a nazdar. Tady si prostě můžeš dát klidně všechny kamery prostě do jednoho obrazu a uvidíš úplně všechny, ale reálně nepotřebuješ. Reálně ti prostě stačí prostě tahle sta nakladení a občas se koukneš prostě pod tu na špicu. Abys viděl, že to vybíráš úplně... Přesně tak. Což ale, hele, to pod tou špicou potřebuješ fakt, když s tou mašinou začínáš. Takhle já už se podívám a když už tady vidím prostě řepičky, tak vím, že to musím zahloubit, protože nechávám. A nevím, co dál, ještě jako... Tak nějak, to jsem ti určitě neříkal, ale mám tady vlastně možnost napustit si vodu do té mašiny. Mám tady nádrž na 4... Zasne mi monitor, prostě z ničeho nic. Nevadí, dobře. Jedničku. Halo, bych jsem signál. Mám tady nádrž, ona je tady takhle schovaná vlastně zatím. A můžu si tam napustit... To je tam modrá kvazátka? Ne, to je adeblučko. Adeblučko, že? Ale nad tím je nádrž na vodu, tam si můžu napustit normálně vodu a jsem schopnej si ostříkávat přední a zadní válce. Tady jsou takovýhle trysky na těch rámech. Aha. Tady to uvidíš možná. Takový hadičky k tomu vedou. A k tomu máš celý ovládací... Pičo, co s tím terminálem je? Co furt vypíná, zapíná? No to nevadí. Tady k tomu máš vlastně celý menu, kdy jsi schopnej si nastavit časovač, jak často to má ostříknout ty válce, nebo v jaký průtok, jo, dívej se, a teď zase píče ta joystick takhle zablbnul. A nehejbe se, vole. Až teď se rozjel. Jo, to mi kolikrát ještě udělá. Je to novinka, no, prostě jako bohužel na světě těch mašin je ještě pár, že jo.
Ladí chyby. Přesně tak. Mouchy, že jo, tak prostě. Ale třeba tohle už jsem měl i u pětky, jo. A dívej, a tady máš třeba i možnost, že ti to ukazuje zatížení předních válců. Aha. A podle toho, jakmile by to překročilo tu modrou hranici, tak to pustí všechny ty třísky vepředu. Jakože to že tam může být jakože víc hlíny, že to samozřejmě. A když je jílovitá půda, tak ta jílovitá půda se ti nabalí na ty válce a obalí se prostě úplně na hovna, úplně se obalí a ty válce se zastaví. Jo. A ty jsi schopný pomocí té vody vlastně to blato nebo tu jílovitou půdu ostříknout a vlastně nějak namazlat. A ona je potom mazlavá a potom ty válce přes sebe kloužou. Jo. Jo, máš jednu variantu, pokud ti ani tohle nepomůže, tak to už je jedině, buď to pajsrem, anebo prostě musí přijet z kolchozu normálně fekál, s tryskou a proudnicou to normálně proprat ty válce. Což naštěstí, hotovo. Naštěstí, to jsem loni třeba neřešil ani jednou, ale loni byla bohužel suchá kampaň, jo, takže to je jedna jako z variant, pak máš vlastně kompletně stěrače, ty nebudu pouštět, protože mám konečně trochu čistý okno, ale všechno vlastně ovládáš, klimatizaci ovládáš, plus vlastně tady máš potom celý vlastně terminál vlastně na světlo. Ty si zapneš, který potřebuješ. Který chceš, nastavíš si tady prostě možnosti, máš jedničku, dvojku, trojku, trojku mám prostě na přes den, dvojku mám na silnici, jedničku mám na noc. A tímhle prostě... Píča, spím, vole, nevadí. Jo a třeba teď jsem nestihl ten limit a musím se prostě otočit dopředu, až je zelená sedačka, spustit a můžu se otočit zpátky. Plus vlastně většinu těch věcí prostě ladíš jako přes ten terminál, pak tady máš ještě jako další hromadu jako věcí. Ta váha mě to třeba, já nemám prostě reálně, jo. Pak tady máš různé věci, že prostě jaký máš tlak paliva, nakládky, centrální mazání, mašina. K té údržbě jsme se ještě bavili, to jsme se nějak nedořekli. No. Přes sezónu na tom neděláme, vlastně když máme jako kampaň, tak na tom reálně skoro žádnou údržbu my jako strojníci neděláme. Maximálně když ti třeba se vyklechtá ložisko na té kladce, jak jsem ukazoval, tak si vyměníš tu kladku, což já tady mám třeba normálně utahovačku, no mé aku, a normálně to jenom vyrazíš, povolíš 24 šroub, povolíš, dáš novou kladku, utáhneš a jedeš dál. A jediný co, tak ty si prostě musíš lídat centrální mazání, ta mašina je celá centrálně mazaná, a takže jenom prostě tady je vlastně kýbl, kterým vlastně jak jsi mi pumpoval, tak normálně dopumpuješ ten centrál a ten centrál vlastně při každém spuštěním nakládky 210 sekund mám nastavený cyklus a on tlačí vazelínu do celé mašiny. Jakmile uplyne 210 sekund, tak to přestane tlačit. Můžeš si ten cyklus navýšit, snížit, je podle toho, jak zrovna, jak dlouho nakládáš. Takže to je vlastně jako jediný, o co se ten strojník v vozovkách jako stará, hlavně o tu vazelínu. Prostě ta mašina musí být furt mazaná. Jakmile není mazaná, tak prostě to je jak u každého stroje, je prostě problém. Jo, tady je pár sice mazníček ručních a ty jsou tamhle na ocase je udělaný takový hnízdo asi 10, ale to jsou takový jako nepodstatný jako čepy, které prostě fungují jenom třeba jednou za den. Ano, přesně, třeba při skládání, což my se třeba skládáme jednou za den plac. Někdy třeba ani ne. Někdy ani to ne a někdy zase naopak se třeba skládáš 5x za den. Jo, když třeba děláš soukromníky nebo to, tak to prostě to je prostě soukromníci, to je prostě za trest, jo. To prostě přijedeš, naložíš 10 aut, jedeš jinam, naložíš tam 5 aut, zajedeš jinam, tam naložíš 3 auta a takhle objíždíš všechny soukromníky. No, bohužel to tak je, no. Ne každý má bohužel příspěvek. Právě. Třeba velkým na právě, velkým jasně. Polínou, jasně. Tak. Jo, ale taky musíš jim to stejně naložit tady tím obrovským jasně, hovadem, jasně, jo. Dobrá, já myslím, že jsme asi řekl, tak nějak jako to nejdůležitější, no. Já ti, Adame, děkuji, že jste se mnou, že jste provedl tímto krásným strojem. Ještě já děkuji za návštěvu, protože... Ty můžeš konečně odvázat, já si konečně odvážu ten jen úzel na tom kapesníku. A smažu ten černý puntík za ty sliby, že já přijedu. Já se asi 3 roky neukážu, jo. Ne, ty doufáš, že za 3 roky budu mít zase novou mašinu. Ale ropa nevydává tak často nové mašiny, takže to nebude mít moc velký význam. To nevadí, ale bude to nový. Jo, to je pravda. No, ještě představu, že dostanu zase novou mašinu. Ty dobrá, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dejte odběr, lajkujte, komentujte, pokud vám něco zajímá. Pokud budeme v naší silách, tak zodpovím nějaký dotazy. Není problém. U dalšího videa se mějte a zdar. Taky, mějte se, zdar. Počkej, ať jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to, bacha, ať to nesmázneš, vole. Tyba, tam musíme už odstartovat ty stránky, zase budou psát všichni, vole, že na to mrdáme, vole, no, že je to cinklý. No tak na to. Mašku, vole. Hele, tyba, je to tam. Ty vole, ty jsi eskamotér, vole. Ty píčo, ale. Čím jsi to udělal? Pojď jim entrem, počkej, nech to, vole. Tyba, to je dobrý, tak pojď ještě jednou jebnu, vole. No, je to v píči.